Čau, tady je opět Jarda, vítejte u dalšího pokračování Defenze zóny 3. Tentokrát bude pokračování, jak vidíte, ale ještě než začneme, chci vám říct takovou speciální novinku. U každého nového videa, které bude, budu zároveň dávat nové odběratele i s fotkou, přečtu jejich jméno. Asi se ptáte, jak toho docílíte, je to strašně jednoduchý, stačí máčknout na tlačítko odebírat, nezapomeňte potvrdit ten zvoneček, aby vám neuteklo vůbec žádné video a do komentáře napište hashtag odebírám. Nový odběratel Šimon Báťa. Děkuju, Šimone. Jak vidíte, hraju to v normálu, protože co si budem povídat, nejsem v tomhletom zatím žádný profík. Máme tady novou mapu, tak se jdem na to vrhnout. Asi si říkáte, co dělám, ale sleduju trasu, abych věděl, kudy co pojede a přemýšlím, kam co dám. Construction complete. Myslím si, že tohleto pokrytí takhle, jak jsem dal, že by mohlo ze začátku stačit, ale uvidíme. A už valí. No tak tohle paráda, padají pěkně. Málem bych zapomněl, u toho předchozího videa mě kontaktovali samozřejmě za porušení autorských práv, protože tato hudba, která tady je, tak bohužel se shoduje s hudbou, na kterou si autor dává prostě nějaký právo. Mně osobně to teda nevadí, s tím rozdílem, že já to neovlivním, když ta hudba je takhle ve hře. Ale to docela teda zajímavé, jo? Že nikdo se na těm ani nepozastal. Mně je to ale jedno, jdem se věnovat tady hraní. No takže první vlnu jsme zvládli docela v pohodě. Uvidíme, jak bude teďka následovat, co nás bude čekat. Protože jak už víte, každým tím levelem je to horší a horší, samozřejmě obtížnější. Zatím je to brnkačko. Mrzí mě, že to nemůžu třeba přeskočit, jo? Že opravdu ty kampaně komplet celý musím hrát. Ale když už jsem se na to dal, tak kvůli vám to teda zvládnu a jdu bojovat. No, a máme tady auta, takže to už bude problém. No. No, tak to mám s chlupem, jen tak tak. Tak to jsem teda myslel, že to dopadne docela dobře. A netušil jsem, že mě na hnedka takhle tom začátku může něco takhle překvapit. Je to teda výhoda, když si můžete stopnout druhu, že jo? Jo? Jak se bude vracet, tak ho sejmem. Paráda. Oh, když jsem viděl tu šipku, tak z toho moc velkou radost nemám. No jo, no, letadla. Okay.
Ale jo, tak to bude naprosto v pohodě. Z tohohle toho nemám strach, že bych je nesejmul. Tak šup, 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 další kolo. Tak tohle už bude mazec. Ty laserové kanóny jsou opravdu dobrý, můžete je využít zároveň na podzemní, tak i vlastně na letadla, což je prostě paráda. Ale kolikrát to nemá zas až takový jakoby účinek. Upgrade. Upgrade complete. Next wave. Vím, přestal jsem mluvit, je to z toho, že jsem asi podcenil tuhle tu situaci, proto jsem tady dával i ten mrazící kanon. Věřím tomu, že prostě neprojde nic, ale je to takový docela už složitější, protože jejich obrana je samozřejmě lepší a lepší. Jo. No, tak evidentně je vidět, že sice jsme to dali, ale s odřenýma ušima, není to teda fakt nic moc. A jak víme, tak kolo od kola je to horší a horší. Je jich tady opravdu hodně. Až se mi to přestává líbit. Já si věřím, prostě to dáme, naštěstí. Není to nic tak extra a vidím průser, lidi, jo, dáme, v pohodě. Samozřejmě můžu jít udělat třeba další kanon nebo nějakou střílnu, ale já nechci, protože šetřím prachy, ale evidentně asi budu muset. Tohle se mi fakt už nelíbí. A koukám, aby to nebylo málo, tak opět zase budou letadla ještě. Tak budou tyhle tanky, no. Tak budeme muset zvažovat, co teď. Zažili jsme už horší věci, tak se dostaneme snad i z tohohle toho. Zatím nám nic nepokouzlo, to je hlavní, takže dáme mrazící. Ať to tak rychle nejezdí, ono se to zpomalí. Když jsem tohleto hrál na telefonu jinou verzi, tak třeba ten mráz udělal to, že komplet celou kolonu zpomalil až tak, že vlastně jakoby stály, takže to byla taková mrazící zeď, přes kterou nešli. Oou, copak, a tohle jsem nechytal. Padně, hlava. To musíme dát.
přiznej se. No, tak když to prakticky budu brát, tak už jsme zhruba jakoby v půlce. Vidíte, jak se dělám rád, že to zastavuje. Jak vidíte, tak mráz prostě funguje, což je super. Já vás teďka poprosím, abyste mi napsali do komentáře jednu věc, a to je to, jestli chcete, abych byl vidět přímo i na tom videu, jak to třeba komentuju nebo jak to hraju. Jak říkám, jedna podstatná věc, protože já nevím, kolikátá je to třeba minuta, nevím, pátá, šestá, pak netuším, ale pak by mě zajímalo, jestli ty lidi to třeba video dokoukají až do konce. Jo, proto to změním teď tady na konci jakoby toho videa nebo někdy uprostřed, ne na konci. No, a teď se vrhneme zase na hru. Evidentně je vidět, že budeme muset asi něco posílit. A tak. No. Tak tohle to jsem pěkně vyšmoulil, jak by řekli šmoulíci, protože jak jsem s váma kecal, tak jsem úplně zapomněl na to, že tady je invaze. Takže prostě bohužel mi fakt utekli. To z toho moc velkou radost teda nemám. Wow, 4, jo. Ale já jsem to říkal hnedka na začátku, že nejsem žádný profík. Ne, tohle to je taková super hra, prostě na odreagování, žádná krev a takový, takže prostě fakt pohoda. Můžou se na tohle to dívat i menší děti. Asi podle hlasů jste poznali, že mám dneska docela dobrý den, mám docela i radost, takže z toho důvodu takhle mluvím. A nebo mám mluvit takhle jak žalba. Ne, tak opravdu nebudu mluvit. Jak jsem říkal, radši bych to třeba přeskočil, jenomže evidentně nemůžu, protože kdybych se chtěl třeba dostat, já nevím, na úroveň 15-16, tak mě by zase vlastně chyběly jakoby ty zbraně, jo, a tak dále, takže prostě musíme to udělat takhle. No, myslel jsem si, že jsme v půlce, teprve 9. kolo 20, no co se dá dělat? Bych tam dal hodně zbraní, ale jak vidíte, je to blbý, protože hodně peněz moc nemám, takže musíte jít a zvažovat, co tam opravdu dáte, co tam nedáte, kam to umístíte, jestli dáte nějaký upgrade. Když dáte upgrade, tím pádem vlastně zase vám něco může ubít, protože než ono se toho postaví, fakt to chvilku trvá. A tím třeba ten kanon vyřadíte i z provozu. No, tak necháme ještě tohleto komplet celý dojet. Já to teda dohraju až do konce a nechal bych to třeba až od toho, já nevím, 18. 19. levelu. Ať to video není zase nějak extra dlouhý, protože nepotřebuju to natahovat samozřejmě. Vlastně když já tam nemám ani reklamy, takže to je mi to fakt úplně jedno. Jako. Takže se po tomhle tom přesuneme potom do vyššího kola.
Toto je kouzlo střihu. Lup a budeme v 19. a jsme tam. Tohleto video jsem teda zkrátil, ono to má pomalu, nebo by mělo přes hodinu a půl, takže jsem si opravdu říkal, že to tak nedám. V případě, kdybyste chtěli vidět komplet celý video, tak to dám někam potom třeba do popisku, to mi když tak napište do komentářů. Jak vidíte, udělal jsem docela hodně upgradeů, musel jsem samozřejmě vylepšovat, protože bez toho by to nešlo. Ano, bohužel, myslel jsem si, že to dám trošku líp, ale jak vidíte, musel jsem jich relativně docela dost, takže mám možnost pustit ještě 5, nebo respektive 4, abych mohl dohrát komplet celý tohleto kolo. Samozřejmě, když se podíváte na tuhle tu spodní lištu, tak vidíte mražení střelby ohledně kanónů protileteckých a nemám tady otevření ještě jiný a jiný jakoby možnosti, což třeba bych i v tomhletom kole uvítal, ale vzhledem k tomu, že to je vlastně druhý kolo, tak si myslím, že to asi není to pravý ořechový a když to dali jiný, tak to dám i já. Právě teď můžete vidět, nastala ta situace, kdy tady dělám upgrade, myslel jsem si, že to zvládnu, ale prostě ta doba se nedá jakoby urychlit. Ano, vidíte, že to hraju v tom rychlým, protože opravdu to druhý kolo, myslel jsem si, že to bude otázka tamhle pár minut, ale ono to je fakt už na hodiny. Takže máme dostaveno a teď teda hlavní tank. Takže doufejme, že to bude, no nevím, já jsem teďka udělal lidi chybu. Dobře si teďka všimněte toho, vyjede z mrazu, jak se ten tank zrychlí a teď jak ho zase zpomalit. Je to fakt dobrá věc. Protože jinak by to normálně projel a muselo by. No, já vím, teď tady prostě nic moc, jakoby útok. Rakety ty už jsou trochu lepší, takže je to znát. Snad jste si nemysleli, že bych vám neukázal, ale tak to krásně pojede. To bych vám nemohl udělat. Tady je blbý, že v tomhletom místě zrovna nejde nic dát. Že jsou jenom fakt určitý úsoky. Tak, teď si ho zmrazíme. Tak, zpomale. Ha. Evidentně je vidět, že už vím, že jsme tohle to dali, takže já se pro dnešek s váma loučím. Můžete se zase těšit u dalšího videa. Chtěl bych udělat po delší době zase nějaký ten ás, takže se můžete těšit. Pokud mě teda neodebíráte, tak mě začněte odebírat. Nezapomeňte dát speciální hashtag, pokud chcete, abych vás dal a uvedl vlastně u nového videa a zase někdy příště.